Ahoj u prvního videa z modovaného Minecraftu. Tohle to nebude úplně že díl, ale vysvětlím tady, s jakýma modama hrát a trošku i ty mody vysvětlím. Budu hrát asi s kamarádem. Mody tady je Create, Storage Drawers, Frame Blocks a baťušky. Rychle asi vysvětlím Frame Blocks. Jsou to prostě bloky, které vlastně jsou spíš na stavění. A když tady například dám slope, takovou rampu, a teď můžu s čímkoliv kliknout na tu rampu a ona si vezme texturu toho bloku, což se může hodit při stavění. Pak je tady baťušky, je tady normální baťušek, železný, zlatý, diamantový, netheriteový, je tady spousta upgradeů. Jsou tady samozřejmě nabarvený. A je to za mě docela dobrý mod. Pak je tady Storage Drawers, to jsou prostě takový, no prostě šuplíky, který umožní spoustu věcí. Například tady je jeden, do kterého můžu dát jednu věc, ale prostě udrží to té věci hodně. Pak je tady tenhle ten, kam můžu dát 4 různé věci. A když na to takhle vlastně budu klikat, tak do toho dávám upgradey. A tenhle tady je zrovna diamantový. A tu základní počet, který to může jako udržet těch věcí, tak to 16 násobí. A teď to můžu zamčít, což vlastně znamená, že když třeba oddělám všechno tu hlínu, tak ta hlína tam pořád jakoby zůstane ten slot na tu hlínu. A nezmizí to a nic se tam jiného nemůže dostat. Pak je tu, tyhle ty mody jsem jako ne že znal, ale něco o nich vím. Pak je tu Create, což je vlastně mod, který je založený na rotační energii. A o tom už toho nevím úplně tolik. Tak zatím jsem si připravil nějaké věci, které jsou základem a který znám. To je šaft, to je prostě tyčka. A když na tu tyč, tady si položím druhou tyč, který mezi nimi můžu udělat pás. A ten, když teď vyndám kreativní motor z kreativu, když ho takhle dám, tak vlastně přenáší energii z téhle tyčky do téhle tyčky. Můžu tam dávat i itemy. A to je ne že všechno, co ten pás umí, ale je to docela dobrý. Pak je tady Andesite Alloy, to je základní surovina, řekněme, která se vyrábí z andesitu a iron nugetek. A dělá se z toho hodně věcí. Teď tady, co vidíte, tak to je tady ten mod. I napravo, co tady vidíte, to je vlastně seznam všech věcí, jak se dělají a i jak se vyrábí. Když na to kliknu, tak se mi zobrazí, jak se to dělá. Když u toho kliknu účko, tak se mi zobrazí, co z toho můžu udělat. A je to docela dobrý. Pak je tady Gearbox, to je něco jak ta tyčka, ale jakože prostě to převede tu energii nahoru. Pak je tady Gearbox, ne, tohle je vertikální Gearbox, tohle je normální Gearbox, který to jenom rozvede, no tady mi chybí ten vertikální, který to jenom rozvede dál a otočí to vlastně. Takže vidíte, že tady se to točí na jednu stranu a tady se to točí na druhou. A pak je tu cogwheel, to je kolečko, velký a malý kolečko. Jedna super věc o tomhle modu je, že když to takhle máte, tak můžete to takhle prostě položit. A pomocí tohohle se dají dělat dobré věci, jako například tady vidíte, jak pomalu se to točí, ale pomocí toho, že jsem to takhle udělal, se to tady točí rychle. Pak je tady water wheel, to je prostě vodní kolo.
Takže teď oddělám ten motor, dám sem to kolo a si třeba hlínu a dám někam sem vodu, tak se to kolo bude točit a bude dělat tu rotační energii. Když si tady vezmu, jsou tu myslím někde něco jako brýle, které zobrazují podrobněji o tom modu. Když si nasadím, tak vidím, kolik stress units, je to anglicky, ale prostě asi nevím, jak tomu mám říkat, ale 256 stress unitů to dělá. A pak jsou tady taky různý stroje, jako například mechanical press. Tohle to bere 64 stress unitů a tohle to jí generuje 256, takže je to v pohodě. Když si vezmu nějaký železo a hodím to zhruba někam, no sem ne, možná bych to radši mohl dát sem. Hodím to sem, tak jo, tak to si jde dolů, stlačí to železo a udělá to z jednoho železa, to udělá iron sheet, ze kterého se dají pak dál dělat věci. Tak je tady ještě klíč, který dokáže otáčet věci různě. A to je asi zatím všechno, co vím o tomhle módu. Kdybyste ho znali, tak mi můžete dát vědět do komentářů. Jak jsem říkal, ještě jednou řeknu, že budeme hrát na serveru a s kamarádem, pravděpodobně s kamarádem. A ještě bych chtěl říct, že v tom createu jsou tady nějaký kontrapce, ale to úplně nevím, jak to funguje. Jsou tady i vláčky v tom, takže to bude určitě zajímavý. Jo, a ještě znám jednu jedinou věc. To nevím teď, jestli to najdu, protože toho tady je fakt hodně. Třeba toto. To, jo. Tak je tu možný. Teď je tu vidět, že tady toto nevím, co to je. Ale vezmu si třeba tenhle blok. Truhlu a sapling. Tak se tady pomocí toho dají dělat hodně šikovné farmy. Jako například, když teď takhle sem dám pily a sem k tomu dám nějaký čestky. Ne, kládá se to divně, ty čestky nějak. A teď na to kliknu prázdnou rukou. Jo, tak ono se ještě musí to slepit dohromady. Když musím vzít lepidlo, takhle to slepit. Tohle zase k sobě taky slepit. Jo, když držíte to lepidlo, tak vidíte, kde je to slepený. Můžete to slepit i tam, kde nejsou bloky. Pardon. Ale to lepidlo už neodděláte, jakože třeba krumpáčem, když to vytěžíte, musíte to tím lepidlem kliknout levým. Tím lepidlem samozřejmě nemůžete ničit bloky. Teď, když na to kliknu, tak to je kontrakce, která se točí docela rychle a dává damage a knockback. Ale to nejdůležitější je, že když tady položím saplingy, ještě to zastavím, jak to bylo? Dáme to třeba na 300. A ještě tady deployery, to jsou takový ručičky, jestli je to ten správný výraz, který umí pokládat bloky nebo je používat. Tak, teď nemusím úplně asi pokládat všechny. A tady můžete dát filtr, aby pokládali jenom určité věci. Tak, teď to slepím.
to zaktivuju. A teď vlastně vždycky, když ten strom vyroste, dám den, rychle, teď vyroste strom, ono ho to začne řezat a vlastně ho to skácí úplně celý. Jakmile ta ručička získá sapling, tak ho automaticky položí. Takže je to šikovný a dají se pomocí tohle dělat docela hodně automatických farem. A teď vlastně všechno je v těch truhlách. A dá se to z nich i automaticky vyndávat. Ale nemůžete tu kontrapci upravovat, když to jede. Vidíte, už to hodně to dřeva vyprodukovalo. Ale to je asi jenom proto, že je to zrychlený. A to bude asi všechno. Můžete mi dát odběr a zvoneček, abyste dostavili oznámení ze série, která bude vycházet. Teď jsem i vydával méně videí, protože mě tlačí škola a je to docela dost ve škole. A zatím čau.